ten, nebo myslí si, že tím, že se žehná i různé věci, různé předměty, různé skutečnosti, tak to je znamení toho, že chceme, aby to skutečně sloužilo ku prospěchu člověka. Modleme se. Bože náš dobrý Otče, prosíme tě, abys požehnal a provázel svou pomocí všechny, kdo budou užívat této slouží dobrý cílům a umožňuje spojení mezi lidmi a národy, aby všechno směřovalo k tobě, svému pomocí a věčnému cíli. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Poprosím pána, aby se přijali z toho knihu.